Jste připraveni na změnu, ale nevíte, kde můžete začít? Je těžké vidět, jestli děláte ty správné kroky, především když je všude tolik protichůdných informací. Ale co kdybych vám řekl, že můžete zjistit, jak moc jste připraveni na transformaci a dostat personalizovanou zpětnou vazbu, kde můžete začít? Vytvořil jsem jednoduchý 20otázkový kvíz, který vám ukáže, kde se nacházíte a jak připraveni jste na svůj fitness proměnu. Trvá to jen pár minut a dostanete personalizovanou zpětnou vazbu plus bonusy, jako jsou video, tipy na cvičení, o výživě a mnoho dalšího. Ať už chcete zhubnout, nabírat svaly, získávat zdraví, tak budete vědět, jak dál. Tak co, jste připraveni začít? Klikněte na odkaz níže a zjistěte, jak připraveni jste na svoji fitness transformaci.